Za mnou chvíli začne natáčení. Ahoj, já vás zdravím. A zrovna jsme se tu s kámošima vyrazili kouknout na naši nově postavenou rozhlednu a doufám, že se vám to bude líbit a přejeme vám hezkou zábavu. Tak chvíle nám trvalo, než jsme tam došli, ale kámoš říká, že teďka ještě půl hodiny cesty a budeme tam. Tak já to na chvilku stopnu. A jsem tu zase opět já a rozhlednu měli zamčenou, tak jsme si tady koupili vstupenku na trampolínu. A tak už jsme na trampolíně a jdeme si zaskávat. Je to dost dobrý, ale pořád se mně to nelíbí, tak když ti skážem, tak a to by vám se mohlo stačit, já nevím, ale příště pojedu za Jirkou, možná natočíme nějaký videjko a příští středu půjdeme s Falenkou se projít někam a chytat Pokémony, tak čau.